Zdravím. Jak to jde? Nechcete gumičku na ty vlasy? Protože se budeme dívat na nějaké auto. A abyste se neušpinili. Co říkáte? To bychom měli. Vítejte v našem autosalonu těch nejlepších ojetých aut. Máme tady širokou nabídku barev, značek, stylů. Naše možnosti jsou neomezené. Stejně tak naše možnosti financování, jelikož auto, které si vyberete, je zcela zdarma. Je to na účet našeho podniku. Máme tady 16. Máme na výběr 16 modelů, jak nových, tak ojetých. A bude mi velkým potěšením, já jako hlavní automechanička tohle autosalonu, provést vás skrz všechny naše modely, aby si můžete vybrat to auto, které se vám nejvíc líbí. Tak jdeme na to. Nebudeme se ničím stříčovat, máte pravdu. Jako první model bych vám chtěla nabídnout tuhle klasiku. Barva je tmavě modrá. Tmavě modrá. Není to metalíza, obyčejná barva, jak se vám líbí. Celá to ujde, co? Litá kola. Litá kola. Tohle auto je čtyřmístné. A ta šestka nahoře. Šestka nahoře. Interiér je čistě bílý, plastový. A kufr. Ale máte pravdu, je to starý model amerických aut, protože je takové hranatější. Je tady vlastně vzadu. Kufr se otvírá. Tady. Dost možného prostoru, i když tohle auto je dělané spíš na závodní dráhu, spíš do sportovna. Stole. Nebo pokud jsme se podívali na něco odvážnějšího, co říkáte na tohle? Tohle je model závodního ojetého auta. Rok výroby 2020. A má vlastně kovový podvozek, litá kola, líbí. Tady se vymění, tady se nahradit, to by nebyl problém. 68 číslo, závodní číslo. Červená střecha, prosklená, která se dá stáhnout, dá se oddělat. Vytuněný předek. Mírně vystupuje nad kapotu. Jinak je design tohle auto docela plochý. Docela plochý. Aerodynamický. Kola se točí. Což je vždycky dobré znamení, řekl bych. Design je obyčejný a je to teda jednomístné auto. Tam místo jenom pro jednoho člověka, jelikož je to závodní sportovní model dělaný na dráhy, na sportovní okruhy. Nože, líbí? No jo, to má nějakých pár tisíc, 10-20 tisíc kilometrů. Skoro jako nové nepoužité. A cena by se pohybovala v rámci, řekněme, milionů za tohle auto, ale že jste to vy. Vy máte všechny naše auto zdarma. Protože jste náš speciální zákazník. Takže tohle dáme stranou. Podíváme se na nějakou klasiku. Klasiku. Byla skoro jako škodovka.
Čechách milované auto, kdo nemá škodovku, není správný Čech. Fabie to jistí. Oktávka. To je aspoň auto. Poměrce na výkon. Slušná. Tak, tady máme další auto. Zelené. Zelená metalíza. Tady jsou vidět lesklé prvky. Máme tady osmičku. Osmičku na střeše. A tady. Interiér je též bílý. Stejná litá kola. Krásně máš odlesky. Černý podvozek. Tady je plastový. Trochu horší provedení než u toho předtím. A vyrobeno v Číně. To se stává, to si nebudeme všímat. Tak, jinak všechny kola jedou. Tady to možná trochu drhne. Ale je to v perfektním stavu. To auto je ojeté. Má na těch nějakých 100 000 km. Stáří kolem 5 let. Ale je to moc dobrý model, moc dobrý kousek. Podívaný na takovéhle žluté autičko, sportovnější, jenom pro dva, dvojmístné. Má tady bleskovou sedmičku a osmičku na střeše. Barva je hodně výrazná, zase litá kola, víc aerodynamický tvar a řidič sedí v podstatě uprostřed, není posunutý dopředu, až víc vzadu. Takovéhle autíčko. Moc dobré na závodní dráhu. Moc dobré jako třeba takové páté auto do garáže. Pak tady máme něco jako Batmobil, který je kompaktnější. Podívejte na to, řidič sedí až vlastně tak ve dvou třetinách vzadu toho auta. Podívejte na ty kola. Krásné provedení, krásná litá kola. Tady menší. Podívejte na ty kola. Podívejte na ty odlesky, dobře si to prohlédněte ze všech stran. Krása. 77. Na střeše není nic napsané. To tmavě, tmavý design, tmavý černý design. Z prvky oranžových skel, tady vlastně i střešní. Střešní otvor. Je to dvoumístné. To dvoumístné auto. Jsou tam dvě sedačky. Dvě sedačky vevnitř. Tady máme ještě bronzové, takové oranžové prvky, kovové. Celý vlastně ten design sledění do takového oranžového kovu. Do oranžová. Takže tohle je ultražíhadlo. Je to šestiválec motor. Posviští jako namazaný blesk. Co je na tom? Moc pěkný kousek, co? Může být váš. Ale bychom se příliš nerozmysleli. Pak tady máme nějaké obyčejnější autíčko. Vzhledově obyčejnější pod kapotou se skrývá spoustu koní. Už podle nápisu turbo. Auto je vybavené nitrem, takže zrychlení z 0 na 100 pánečku za 3 sekundy. To 3 sekundy. To je neskutečná rychlost. Podívejte na to, podívejte na to. V tomhle krásném černém autíčku ujedete každému policejnímu autu, které je taky v naší nabídce. Tohle auto můžete mít. Policie. Je to starý americký model auta. Podívejte ten předek. Typicky. Typicky. Americká maska. Vlastně i tady je napsané policie, police. Tady.
číslo toho, to je 1, 2, 3, což 123 výrobní číslo nebo očíslování toho auta. Pak majáčky, čum, čum, červený, modrý, píču, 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 klaxony, výstražná světla, je vlastně ještě megafon umístěný v těch majáčků. Skla jsou pískovaná, tmavě modrá. Tmavě modrá. Rozměrově toho auto větší. A přední sedla jsou oddělené mřížema. Stejně tak vlastně kufr zadní prostor jsou taky mříže, takže tak bude lidem, kteří by se vezli na policejní stanici v autě, by byli bezpečí, aby policii byla v bezpečí vepředu a zločinci pěkně vzadu. Takže můžete mít i tenhle model policejního vozu. Může být jenom váš. Pokud chcete do své sbírky, samozřejmě. Dále, tady máme sportovní model. Tmavě modrý. Tmavě modrý. Takovéhle žihadlo. Obyčejná, jednoduchá černá kola. Neskutečně aerodynamický tvar a nízký podvozek. Zaručují přilnutí k dráze. S tímhle autem nepřejdete žádné retardéry. To fakt ne. A pojď na to obtékání vzduchu je ideální. Skoro téměř rovině. Je to teda dvojmístné auto, sportovní, závodní, bez kufru, bez úložných prostor. Tohle je žádný. Při to prohlédněte. A střeše je osmička, a tady je napsané sport. Celá dobrý kousek, ne? Pak tady máme tohle červené Faro. Není to Ferrari. Další ze sportovních modelů. Taky dvojmístné. Nízký profil toho auta, nízký podvozek. Není to dělané do terénu, je to dělané na dráhu. Na pěkné, krásné cesty. Jednoduchá černá kola. Na střeše je napsané 50. Na střeše je napsané 50. A tady vlastně taky 50%. A symbol stáje toho auto. A nemá světla, má jenom nalepovací světla. Když jste viděli blesk McQueen auta, pohádku, tak ten měl taky jenom nalepovací světla, protože závodní auta nepotřebují svítit, protože ta dráha sama o sobě osvětlená. To je zbytečná zátěž, zbytečná elektronika, kterou nepotřebují. Vytuněný motor. Osmiválec. Takže takhle. Nebo nemáme tuhle možnost. Tuhle krásnou možnost. Krásného autíčka. To dvojmístné. Úložný prostor je minimální. Ale to zase tak netíží. Stříbrné lité kola a tady je ohnivé plameny. Ohnivé plameny, které tomu auto dodávají správný drive. A vlastně ty zadní kola jsou, platníky jsou vystouplé. Jsou skoro v úrovni řidiče. To auto je docela nízko položené. Mám podle mě velice elegantní auto, takové Faro. Tady je vlastně nesymetrické ještě chlazení, což tomu dodává zvláštní vzhled. Ta kabina je celá průhledná. Dá se odklopit, dá se z toho udělat vlastně kabrio. Co je to? Maybe? Tohle je můj velký favorit. No, potom zabrousíme do nějakých starých klasik.
staré, staričké auto. Tomuhle už dávno bylo 20. Je to takové trochu retro auto, i když možná se to dneska vrací, ty futuristické modely. Velice zvláštní tvar, úzký čumák, vlastně skoro žádná maska na přední straně. Aerodynamický tvar a potom rovina. Úložný prostor je docela velký, pokud vám nevěděl zvláštní vlastně tvar toho auta. Je stříbrné, třpitivě stříbrné metalíza. A tady zelený potisk na střeše a potom dole červené Air Racing a vlajka, finální vlajka, kterou se mává na okruzích závodních. Interiér je čistě bílý, dvojmístné auto. Co tohle? Pak tady máme takového trochu stařečka. Klasika, stříbrná barva. Nahoře jsou takhle pruhy. Na jedné polovině jsou teda černé, černobílé, a tady jsou jenom bílé. Bílé pruhy, červená čára uprostřed. Zatmavená pískovaná skla. Dvojmístné auto za dvě. Ještě úložný prostor. Skvělý motor. Trochu víc na je to, trochu starší model, datum výroby, trochu starší, ale pořád dobré, schopné auto. Ještě vám ukážu tohle krasavce. Fialové, což je odvážná barva. Tady je potisk mandala, nějaký vzor, větrník. Je napsáno DJ, takže je to auto očividně pro pohodáře. Má skvělé repráky. A jestli zbavte takové ty hopsací auta, už nevím z kolika těch let, to auto to umí. Takové to hopsací auto. Tak tohle ono, tohle je takové fun auto, party auto. Takže pokud se díváte po něčem takovémhle, tohle je vaše volba. Tak je můj celá favorit. No, pak vám ukážu ještě tohle z těch starších a pak se mrknem na nějaké opravdové fára. Docela aerodynamický tvar, zase nižší profil, černé jednoduché kola, černý podvozek, trochu levnější výroba, rád zachovala dobré auto, závodní, na dráhu, modré, tmavě modré a tady je vlastně napsané super. A je tam potisk žluto-červený, nebo oranžový žluto-červený, potisk sportovní. Je to pěkné autíčko. No a potom tady máme formulky. Tohle je formule, podívejte na to, podívejte, jak je nízko, kde má kola, kde sedí řidič. Moc krásné, ještě tady chybí zadní spoiler. Tohle je krásná formulka na závodní okruhy. Nemá žádné úložné prostory, je to pouze jednomístné auto. Ten motor vevnitř je opravdu úžasný. A ten design, podívejte na to. Ten design, jak zvýrazně ty kola jsou litá s měněnými detaily, vlastně měněné kovové detaily, světle modrá formulka, oranžové měněné detaily a tady číslo 15. Ale moc hezký kousek, je skoro jako nová. Děláme 360. Vlastně pocitově je to auto těžší, takže jsou tam kovové části, není to žádná Dacia s plastovými prvky. Za mě kvalitní, dobré auto. A
poslední, co tady mám, je tahle formule. Podívejte na toho panáčka. Tohle můžete být vy. Tenhle panáček. Design je docela zajímavý, je to nesymetrické auto. A vlastně, jak to řekla? Tady jsou blatníky na téhle straně modré. Tady jsou jiné druhy blatníků, tady to kolo jakoby zapracované do designu toho auta. Je vlastně nejvíce zelené. Potom je tam tmavě modrá, pak jsou tam nějaké prvky žluté, bílé. A tady vlastně jsou ty platníky. To je spíš taková parádní formulka než závodní. Tam popisek číslo 33 a potom nějaké další sportovní čáry, popisy. Nevím, jestli to není moc přeplácené. Ten design je takový nesymetrický, odvážný. Mně se docela líbí. I když ho potěžkám, to auto je vidět, že je z kovových částí, takže je určitě kvalitní. A je tady otevřená ta kabina, takže určitě třeba sebou. Motor, vypadá jak motor od rakety a je to turbo. Takže tohle pojede jako namedlený blesk. Máme 360. Jste se mohli podívat. A to je všechno, co vám můžu nabídnout z našich lepších modelů. A můj favorit osobně jsou tady tohle bílé auto, detmanovské černé, nesymetrická barevná formulka a potom tady to jedna z posledních, světle modrá formulka. Tady tyhle, to jsou moje favoriti. Pak i to na obsací fialové autíčko i policejní auto by mohla být zábava. Tak co, které si vyberete? A pokud si nemůžete rozhodnout a směřit jenom s jedním, můžete si vybrat dvě vozidla. Všechno samozřejmě na účet podniku, pro vás cokoliv. Jsi náš velmi vážený host a důležitá osoba, proto jsou naše služby pro vás zcela zdarma. Tak co to bude? A těžká volba, vidím to na vás, ale nakonec. Tenhle model? Vážně, určitě? Dobrá. Tak vezmu, jdeme se podívat do garáže, ne? Vezmu klíčky a jdeme ho projet na dráhu. Co vy na to? Může být? Tak jo, jdeme na to. Určitě se vám bude líbit.